Ahoj, děti, podíváme se na stranu 44, budeme pokračovat v dělení se zbytkem, podíváme se na úvodní žlutý rámeček a přečteme si ho. Dělit číslem 9 bez zbytku můžeme pouze násobky čísla 9, což je. 0, 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90. Tak a podíváme se do prvního cvičení, kde budeme dělit 9, ale ne násobky čísla 9. Takže fajn, vezmeme si na ten první sloupeček číselnou osu a jdeme počítat. 15 děleno 9. 15 děleno 9. Co udělám teď? Hledám nejbližší nižší násobek čísla 9, což je 9 děleno 9 1. A teďka zbytek. 9 a kolik chybí? 15, do 15 nebo 15 bez 9. V každém případě je zbytek 6. Vygumujeme. Posuneme a počítáme. Takže vy už víte, nejbližší nižší násobek 57 děleno 9. Tak, 57, 5, 6, 7, to je tady. 57, nejbližší nižší násobek čísla 9, 54 děleno 9. Kdo mi napoví? Ano, už to slyším. 6. A zbytek 3. Tak. Podíváme se na další příklad. 38 děleno 9. 38, tady děleno 9, pomůže nám nejbližší nižší násobek čísla 9. 36 děleno 9 je rovná se 4, zbytek 2. Tak, a ještě jeden příklad s pomocí číselné osy. 50 děleno 9, nejbližší nižší násobek čísla 945, vydělíme 9, 5 a zbytek taky 5. Tak, vygumujeme, zavřeme a počítáme dál. Tak, 80 děleno 9, Bezčíselné osy. Nejbližší nižší násobek 72. Vydělíme 9, 8, zbytek. 8. Velký, velký zbytek. Pozor, zbytek nesmí být nikdy roven číslu, který děle, dělíme, děliteli. A už ne vůbec větší. V tom případě je to známka toho, že jsme nenašli nejbližší nižší násobek. 25 děleno 9. Tak, kolik? 18 děleno 9. 2, zbytek. 82 děleno 9, nejbližší nižší násobek, čísla 9, 81 děleno 9, 9 a zbytek je jednoduchý. 1 a pozor, 9, 4 děleno 9. 4. No, nižší násobek, ten nejbližší je 0. Takže je to, když to vydělím 9, 0, ale tyhle 4 se nestratily, ty jsou ve zbytku. Tak bez vám. No a poslední sloupeček sami. 32 děleno 9. Řekněte si nejbližší nižší násobek. Vidělte. A zbytek. Tak, kolik pak vám to vyšlo? 3, zbytek 5. Jedeme dál. 87 děleno 9. Tak, nejbližší nižší násobek. A zbytek? A rovná se to? 9, zbytek 6, 81. Tam to bylo. Nejbližší nižší násobek 20 děleno 9, tak rovná se 2, zbytek 2. 18 děleno 9, rovná se, aha, je bez zbytku dvě, zbytek nula. Vždycky pro jistotu kontrolujeme, jestli jsme to vypočítali dobře, je to dobře. Takže dělení devíti, tam hledání nejbližšího nižšího násobku. Ne vždycky se nám to daří si na něj vzpomenout, ale pokud se to naučíte, tak ani dělení se zbytkem číslem 9 není žádný problém.